SpongeBob a ten kamaráda měl. Hráli si spolu, až na čas zapomněl. Chytli pár medúz a o čase nevěděl. A náhle si vzpomněl, že doma něco měl. A nakrmit svého Geríka náhle zapomněl. Tak příběh jsem složil, abych na to zapomněl. Co hrozného jsem viděl a teďka vám to sděl. Příběh můj začíná. Patriku, jdem si hrát, jsi můj nejlepší kamarád, jak jinak. Půjdem na pláň medúz, v medúzi to je hnus. A heleme si, už nám jede rybí autobus. Proplouváme pěkně se zátokou, po pravé straně máme planktona, co? Autobus jede dál a zastavil jako pán. Na pláně medúz, juchuchu, juchuchus. A jeskyně tam byla, porostlá a zhnilá, však SpongeBob do ní vešel a Patrik za ním běžel. Pak na konci však SpongeBob spadl do rokle. Však cestou trnitou Patrik za ním běžel, však SpongeBob padal dál a korálu se držel, však Patrik zavolal. SpongeBobe, drž se dál, skočím s tebou na korál. Always. SpongeBob houbaje, zpět se formuje a opět Patrika zachraňuje. Už všecko skončilo a SpongeBob tam jen leží a Patrik vedle něj a dýchá už jen stěží. Pak skočil jsem tam já a vytáhl jsem oba a oni svýma očkama zírali jak chleba. A nakonec